Čo nejvíc, vo vesmíru jízdy. Ne to, co dělá tady ten borec před nama. Ty, ale víš, co nejvíc, vo vesmíru jízdy. Ne na cizí půlku. Davide, toto není jednosměrka. Jejda, jejda, jejda. Co vyvádíte zas? Co toto zas je? Zastav. Když vám řeknu co nejvíc vlevo ve směru jízdy, tak tím myslím směr jízdy. Ne co nejvíc vlevo na té silnici, nebo na té vozovce. Vy to děláte snad na schvál, nebo já už nevím jak. To je na schvál. Doleva. Necouvej, stojí za náma. No pojďme, na co čekáš zas? Teďka všetci stojí za náma a asi vás všichni chválí, možná. Pojďme! Za přechodem doleva. Odbočuju doleva a pojď si kde stojíš, na pravé straně, teď všetci čekají, co budete vymýšlet, kdo je na hlavní cestě, vy nebo kdo, tak proč tam nejedeš, proč čekáš na to, až někdo zas zavelí, z jakého důvodu, přece musím se dívat, budete mě popisovat cedule, které budou o přednosti jakkoliv, jo, prostě hlavní, vedlejší, dej přednost a podobně, chci to slyšet, že si ji všímáte a hotovo, co tady bylo na cedulu? Tak, dej přednost. Tak, pojďme. První cesta doprava. Rovně. Tak, jaká je tady cedula? To je za dopravní značku. Fajn. Proč tam jedu? Tak couvnu a jedu tam, kde můžu. Už vůbec nemluvím o tom, že jsme se nepodívali na tu pravou stranu, jestli tam něco jelo. Však byste odbočoval jako vždy doleva, ale vůbec se nepodíval. Mám prostě, když řeknu jeden, tak vy jedete, ale vůbec netušíte kam. Musím uvažovat. Když tam pojede takový kola, tento motocyklista, tož co tak asi bude dělat. Prdel by byla, kdybyste tam najel s tím, že máte přednost zprava. Ti by se divili, že? Máme přednost zprava nebo ne? Přednost zprava. Ale vy jste byl pro ně
po pravé ruce. Tohle si odbočujete doleva nebo doprava, to je každému úplně jedno. Vy jste byl po jejich pravé ruce, to znamená, že vy jste měl přednost zprava. Přednost zprava je, když tam dva stojí, a ne, že když jedu doleva, tak nemám přednost zprava. To si zásadně pletete. Proč se nenajel na tu pravou stranu, proč zůstáváte na té levé. Že to jsme nikdy za poslední týden neudělali a teďka to znovu vymýšláte. Vždycky jsi se najel na pravou a z té pravé strany odbočoval. Proč to bylo teď naopak? Co? Co to je jedna svěrka, ne? Není. Není. Jedeme tady má už na 35x, 38x málo. To není jednosměrka. Dozadu, až se tam něco stálo. Směrovka je kde? No hurá, konečně stojím na levé straně, konečně. Po dvouměsíčních krutého intenzivního výcviku.